jsme chtěli autentickou místnost, kterou jsme zehnali na kolejích, ale byla úplně prázdná, že jo? Takže jsme to museli zabývat autentickýma rekvizitama. Takže já jsem ve sklepě objevil tašky a strašný hromady starých počítačů a starých Gameboyů a Star Trek lodiček, který mám od taty. A všechny tyhle ty věci, které jsem chtěl dávno vyhodit, se konečně hodily. My jsme potřebovali, aby odjel v podstatě od té kamery, jenom dozadu a přijel ten pokoj, v podstatě odkryl ten záběr. Jo. Takže se připravíme. Tady, ať nikdo neleze do toho světla, já tady budu souvat. Jak řekl, akce, tak stačí, ještě se napočítají tak do tří, jo, aby hnedka jsme začal odjíždět. Tak tam máme hodně. Rozpaříme se. Akce. No, to je dobrý, to je fakt hrozně dobrý. Tak Vojta říkal, že na takové role je zvyklý, že je umí. Ale myslím, že nakonec ve chvíli, kdy si oblíkl i ten kostým, tak se do toho vžil takovým způsobem, který jsme fakt asi ani nečekali. Já budu takhle jako zhrbený. Budeš zhrbený, jo? Někteří jedinci se nepotili na těch místech, které jsme potřebovali, tudíž jsme jim pomohli vodou. Ty jsme museli dopocovat. Dobrý je to. Jo. Teďka už ses hodně nakláněl a já se tě ještě jednou přeostřím. Jako trochu to bylo dobrý, ale ty už tady byl fakt hodně u toho. Jo. A jinak dobrý. Dřív rozhlídnutí nebo kravata? Kravata, ne? Kravata byla dřív. A ono to je jedno. No, je to jedno. Tak u těch žavých výstřelů jsme si několikrát tu scénu předtím pustili. Hlavně i kvůli herečce, protože na tu jsme to vybalili 2 minuty předtím, než jsme začali točit. Stop! Mám jít pryč? Chceš to dělat na prázdno? To už tak jedno. Dobrý. Samozřejmě úplně nejklasičtější odkaz je na tu známou fotku Baš Banafe, že? To byla asi nejveselější část natáčení. Ty nemusíš už dělat tou pusou, protože ty oči přímo ten někdo rád dost tam, jo? Že nemusíš dělat... A já se směju. Aha. Akce, ostří, akce, pozor, bude foto. Cvak. 12. Ještě jednou to uděláme zvuku pomalejš. 11, má to 10 sekund. Ty už uráš, že? Ty jsi to nakonec... No, já bych si to sjel tak ještě 5krát. To začalo bavit taky. Ta webkamera je autentická. My jsme si původně říkali, že bychom to točili na kameru, ale nevypadalo by to tak dobře a určitě bychom přišli o to poslední Vojtova. Stop! To on tam skutečně vypíná tu webkameru. Tu webkameru jsme točili v tomhletom pokoji. Asi 4 hodiny a to bylo možná tak nejnáročnější, protože to jsme tu písničku pořád jeli dokola a Vojta se musel 4 hodiny šklebit do kamery, točit na židli a vymýšlet různý blbosti, navíc některé pasáže si přesně zapamatovat, aby je udělal po každé stejně, tak jsme nakonec byli dost už vyřízeni. Yeah!